dámy, vážení pánové, milí žáci, vážení hosté. Dovolte mi, abych vás srdečně pozdravil a zároveň všem poděkoval, že jste si dnes na toto místo přišli připomenout tak významný den jako jeden válečný veterán. Před 99 lety, 11. listopadu roku 1918, vstoupilo v 11 hodin v platnost příměří podepsané zástupci mocností bojujících na západní frontě první světové války. Datum 11. listopadu, den válečných veteránů, však nemá pouze vzpomínkový a historizující rámec. Když veteránem není jen ten, kdo prokázal svůj čest, odvahu a vlastenectví v dávné minulosti. Novodobí váleční veteráni armády České republiky, kterých je dnes již více než 13 000, zanechali svou zřetelnou stopu na mnoha místech ve světě. Získali si trvalý respekt a uznání nejen svou perfektní připraveností, ale také svými osobními vlastnostmi. Zasloužili se o to, že armáda České republiky se těší také doma výrazné podpoře veřejnosti a že vojenská profese nestrácí nic ze svého dobrého jména. Den válečných veteránů, ale také takzvaný den vzpomínek. Tento svátek měl od samého začátku vlastně dva rozměry. Tím první byla vzpomínka na miliony mrtvých, které za sebou nechala první světová válka, neboli takzvaná velká válka, a tím druhým, který postupně v čase získával stále větší význam, byla vzpomínka na válečné veterány.